Wow! Ahoj, je tady Tara a Mario a vidíte u dalšího parkour mýma očima. Dneska to je 11. A my doufám, že se vám video bude líbit. Pokud ano, dávejte lajky o 106. A my jdeme na to! Běžíme přes látka, jdeme! Hej! Wow! Ty krávo, yes! Hej, první ronda double back na beton od Mária Hartmana. Jsme na konci videa, my doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, Instagramy, TikToky, YouTube kanály na Máru dole v popisku videa. My doufáme, že se vám fakt líbilo. Skákali jsme v Santorini na ostrově v Řecku a skákali jsme taky v Praze. A pokud byste chtěli další díl parkour mýma očima, tak nasázejte na toto video 50 000 lajků do 24 hodin. Yes! Pojďte to tam dávat, sázejte to tam jak hrášek na pole. My se s vámi učíme, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších videí. Čau! Čus! Beko! Flip on sexy! Kámo, ty jsi to zajebal! Byl jsi hnusnej? Ne, byl zas tak hnusnej. Ty vole, na beton. Na beton! Ty to je poprvé, co zdal na beton? Jo! Lol, cože? Lol, jdeme ti čavo. Dobře ty. Pojď na beton. Oh! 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 Oh!